Tamhle je jedna díra, kudy lezli dovnitř. Tamhle je druhá díra, kudy lezli dovnitř. Tato strana trpěla o dost méně než ta strana od tramvajky. A tamhle ta věžička, ta je místy odrolená. A tamhle jak je střecha, tam je to hodně odrolený. To si myslím, že trpělo z této strany asi nejvíc. A tamhle ta věžička, tam aspoň dle videí, které jsou na internetu, tak tady měl být snad osobní výtah. A tady ta část, která už je dole, tak to je tam, kde byl velký nákladní výtah a schodiště. A i ne koupelny, ale záchod a myslím, že sprchy tam byly taky, dle videí. Takže někde půlka, no a větší půlka už je pryč. A tady bylo schodiště a tamhle je to vlastně celý zazděný, no. Akorát by mě zajímalo... Oj, co bylo tady? Mě zajímalo, co bylo v těch místech. Jestli nějaká garáž? Hele, ale je tam kolo. Tamhle. Jo, tady jsou krásně vidět ty díry obě dvě.